Dopravního podniku hlavního města Prahy se dotkly personální změny. Dozorčí rada odvolala Martina Gilara, ten byl ředitelem podniku od první poloviny roku 2016. Manko, které tam vidím v tom podniku, je nastavení smluv, nastavení řízení společnosti. Tady byly různé smlouvy, které byly například na poslední chvíli schvalovány, o kterých jsme ani nebyli seznámeni. Je to hlavně o tom, že si myslíme, že se spoustu smluv dá nastavit vlastně mnohem výhodněji. Novým šéfem dopravního podniku se stal bankéř a manažer Petr Vitovský. Ten chce v čele podniku začít co nejdříve řešit výstavbu nových tramvajových tratí a samozřejmě linky metra D. Teďka je opravdu jakoby potřeba začít. A ten začátek jsou geologické průzkumy a ještě možná ten dřívější začátek je výkup pozemků. Takže tohle to budou největší priority, na kterými se budeme dívat. Máme tady už i takový mediálně probírané věci, jako je signál v metru, Wi-Fina v metru, což už je dneska standard, takže na tyhle věci my se budeme muset zaměřit. Členy představenstva se nově stali také Jan Šurovský, stávající technický ředitel, a Filip Tulák, který bude mít na starosti investice podniku. Chystá se také změna struktury společnosti. Některé odbory je prý potřeba rozdělit. Metro a tramvaje budou odděleni a bude mít jasnou strukturu, kdo je za co zodpovědný a kdo má jakou prioritu. Dopravní podnik je největší městskou firmou, která zaměstnává 11 000 lidí. Na jeho provoz jde z městské kasy ročně více než 13 miliard korun. Vedení města tak chce mít o aktivitách větší přehled. Jan Varga, Televize Praha.